Ahoj, já jsem Denis, jak se jmenuješ ty? Říkám, já jsem Denis, jak se jmenuješ? Asi jsem tě přeslech, promiň, ale já jsem Denis. Nebudu tu stát hodinu, ani 3 minuty, nebo 1 minutu třeba. Já jsem Denis, kdo jsi ty? Jako odpovíš mi, já jsem Denis. Sakra, kurva, do prdele, já jsem Denis, kdo jsi ty? No tak dobré. Já jsem Denis. A jestli chceš je příjmení do prdele, tak jsem Pešl. Už mi řekneš, jak se jmenuješ? Já jsem Denis. Nebudu tu stát hodinu, kurva, já jsem Denis. Tak po dobrým, já jsem Denis. Jak se jmenuješ ty? Opakuj, po dobrým. Jsem Denis, jak se jmenuješ ty? Nechtěj mi nasrat. Nebo lítu z kůže. Kdo jsi ty? Jsem Denis. Pešl. Jak se jmenuješ ty? Už mi to řekneš? Neřekneš? Jsem Denis, kurva. Odpovíš mi, jak se jmenuju. Jsem Denis, kurva, tady vypadá flaška do prdele. Jsem Denis, tak mi tady nebudou házet flašky. Jsem Denis a prostě mi nebudeš srát, že mi neřekneš, jak se jmenuješ. Jsem Denis.